začnu otázkou. Jaká je bilance současné vlády? Nejvyšší životní náklady a nejnižší platy v Evropě. Je to normální? Takže co s tím uděláme? Připravované reformy v oblasti zdravotnictví, sociálních služeb, školství nemůžou zanechat klidného snad žádného slušného člověka. A já si myslím, že většina lidí v České republice jsou slušní lidi, vyjma současných vládních politiků. Ministr zdravotnictví připravuje devastaci toho, co známe. Toho, čemu se říká systém zdravotnictví, toho, na co jsme zvyklí. Já vás chci pozvat 27. března 12:05 náš odborový svaz spolu s dalšími asi zhruba 10 aktivisty pořádá demonstraci na Palackého náměstí proti zdravotnické reformě. Součástí zdravotnické reformy je popření naší ústavy. A my jsme občané a my si naše práva a naši ústavu vzít nedáme. Prosím, přijďte také a podpořte nás. Podporujete sami sebe.